Dobrý den, pěkně vítám v Ostravě. A řekněme si rovnou, dnes to nebude o věcech nadpřirozených, ale naopak. O věcech hluboce lidských, krásných, ale svým způsobem vlastně taky zázračných a mimořádných. Dnes si totiž popovídáme o výjimečných výkonech sportovních. Tady v tomhletom albu jsou fotografie sportovců všeho druhu. Tak ku příkladu. Poznáte třeba tohohle blond vlasatého chlapce? Že ne? Posloužím třeba další ukázkou. Tak tohle je, přátelé, démon řídítek a postrach závodních tratí po celém světě, František Šťastný. Já děkuji, Maruška, za to moc pěkné uvítání, ale myslím si, že bychom s těmi superlativy mohli trošku šetřit. Ne, Františku, komu čest, tomu čest. Nemusím asi vysvětlovat, že v roce konání olympiády tu máme v divadelku i olympioniky. Poznáváte? Jak by ne? Ludvík Daněk, olympijský vítěz z Mnichova. O, jaká graciezní otočka. A tady máme dalšího olympionika. Poznáváte tohoto talentovaného virtuóza s míčem? Jestli ne, tak třeba na téhle fotografii. Vcela nesportovní situaci. Láďa Vízek, kanonýr československého fotbalu. A taky jeden z mála, kterým se splnil životní sen. Ale o tom později. Zelená je tráva, fotbal to je hra a ten míč kulatý, věc je za... A v neposlední řadě, jediná sportovkyně mezi našimi hosty. Nepochybuji o tom, že jste ji poznali. Ano. Jarmila Kratochvílová, jedna z našich nejvýraznějších atletek. Dobrý den. Dobrý den. Drazí hosté, doufám, že jste si stačili všimnout, že tento lokál je prakticky lihoprostý, takže vám můžu nabídnout čaj nebo kávu. A nebo rovnou písničku? Maruško, v případě písničky to by byl opravdu nesmírně šťastný. Já nemám ráda řeči, co táhnou se jak kmet. Však když se natchnu něčím, tak musím mít dohled. Já nevěřím na sílu kouzel a na svět za růžovým sklem. Teď proto se ti líbím pouze, že nevíš, jaká jsem. Když smutná jsem, tak brečím, když strkám se mám zlost. Mě soucit nevyléčí, jen já vím říct dost. Já nemám ráda cesty z nouze a zlitování je mi zle. Teď proto se ti líbím pouze, že nevíš, jaká jsem. Já nejsem žádná hvězda a někdy jsem jak stín. Však to, co se mi nezdá, to prostě nesnáším. Já nevznáším se na obloze, běž někam s tím nesmyslem. Teď proto se ti líbím pouze, že nevíš, jaká jsem. Přátelé, napadlo mě, že bychom mohli hledat paralelu v životě špičkových sportovců a nás, muzikantů a zpěváků. Já myslím, že by se našla. Co kdybyste řekla špičkových zpěváků? A protože vám vaše vlastní životní skromnost nedovolí, tak si myslím, že menšina dámská by měla mít přednost a měli by začnout. No, vy jste byl vždycky gentleman. Tak dobrá, tak já začnu provokativní otázkou, dovolím si ji. Čím jste přijela, paní Kratochvílová, do Ostravy? Přijela jsem svojí škodovkou, červenou 120, s kterou jezdím už léta a mám je docela ráda. Tak já žiju pořád v takovým podivným mysli v hlavě, že prostě špičkový a nejrychlejší člověk na světě ve své disciplíně má aspoň Ferrari, prostě nějaký brko, aby ty firmy dělal taky tím, že s tím jezdí reklamu. No a řekněte nám, kde máte teda tu svoji Toyotu, nebo co jste to tenkrát dostala za to vítězství v Helsinkách?
No tak když jsi se to říkala opravdu, já už ani vlastně nevím, jaká značka to měla být. Prostě mělo to být nějaké japonské auto, ale já jsem to auto nikdy nedostala. Já jsem se to jenom dozvěděla. Byla to určitě velká fáma, která kolovala o tom autě, ale často jsem se za to dostávala na schůze, kde se mě různí funkcionáři ptali, kde to auto teda je, že by mi ho pomohli hledat. Dokonce jsem se dozvěděla i spoustu jmen, kdo s tím autem jezdí. No ale fakt je ten, že opravdu to auto nikdy nebylo a nebude, takže zůstávám u ty svoji Škodovky. No kdo ví, třeba vás v Mladé Boleslavi slyší zrovna teď. Taky náhradní díly je to lepší, že jo, na toto seženu, na to Ferrari byste jako nesehnala vůbec. Takže vlastně z celé fámy byla pravda jenom to, že jste od roku 83 vlastně pořád ještě nejrychlejší ženou světa. Je to pravda? Ano, protože v roce 83 jsem zaběhla světový rekord na trati na 800 metrů a ten platí dodnes, takže jsem velice ráda, ale v tom roce nebyl jenom jeden světový rekord. Já jsem zaběhla ten rekord světový ještě na trati 400 metrů při mistrovství světa, které bylo tenkrát první mistrovství světa v Helsinkách. Já na to strašně moc ráda vzpomínám, protože ten rok byl opravdu pro mě jako pro vrcholového sportovce úplně vrcholovej. Podařilo se mi získat na tomto mistrovství světa 3 medaile, ale já si dodnes říkám, jakou já jsem měla k tomu motivaci, že vůbec jsem to dokázala. No, to jste mi teď vzala otázku. Chtěla jsem se zeptat na tu motivaci. To, o tom se teď pořád mluví. No tak v té době běhala jedna závodnice, byla z NDR, byla nejlepší na světě. Já si ještě dodnes vážím. I když se mě někdy podařilo porazit, tak vždycky jsem říkala, že přesto, že momentálně jsem byla lepší, takže vždycky na té trati je lepší ona. No a taky jsem si říkala, je to jenom obyčejná ženská, tak proč bych nemohla běhat třeba jednou v životě jako ta Marita Kochová. No ale trošku jsem měla smůlu, protože ona vždycky zvítězila. Ona vždycky stála na tom stupínku nejvyšším, za který se tedy taky dává ta zlatá medaile a hraje se taky hymna. Dokonce já jsem vždycky říkala trenérovi, to není možný, protože já už snad tu hymnu NDR budu znát nazpaměť. Já vždycky stojím na tom stupínku vedlejším a on mi právě říká, no vidíš, tak teď je mistrovství světa, teď má šanci, 15 let si na to dřela, tak teď teda by si mohla něco ukázat. No a ono se to podařilo. Já jsem si vychutnala nejenom jednu tu medaili, ale hned medaile 3, ale o tom už jsem mluvila před chvilkou, ale hlavně jsem si vychutnala opravdu i tu hymnu. Proto tam možná byla taky ta motivace i hudební trošičku. Jeden den tedy na trati 800 metrů a hned druhý den na trati 400 metrů. Takže ten rok byl pro mě opravdu nejšťastnější a nejhezčí v mý sportovní kariéře. A kde vy jste vlastně začínala se sportem, s běháním? No, to je, u mě to bylo dost složitý, protože já pocházím z absolutně nesportovní rodiny. Nikdy moji rodiče nesportovali ani moje sestry. Ale protože jsme malé město a jsme tři holky, takže jak to většinou bývá v těch malých městech nebo na těch vesnicích, přišli jsme někde, jsme hodili tašky a už jsme někde pelášili ven. No a mě třeba bylo divný, že doběhnu nebo předběhnu kluky z ulice, ale prostě se v té době nenašel nikdo, který by mě jako prostě tam trošku k tomu popoháněl. Až teprve v 17 letech, to je fakt doba, kdy už dávno dneska všichni sportují nebo v určitých sportech sportují, jsem opravdu přišla poprvé na stadion, když se to mý kamarádce ze třídy podařilo, aby mě přesvědčila, protože mi říkala, hele, když ty mě ve škole předběhneš, přeskočíš, přehodíš a já už 3 roky prostě trénuji v atletickém oddíle a ty neděláš vůbec nic. To prostě není možný. No a tak mě lámala, až jsem si tedy dodala odvahy a na ten stadion jsem přišla. A zase dneska o tom přemýšlím a říkám si, ono to bylo možná strašně dobře, že jsem začala trošku později, protože o to déle jsem zase u toho vydržela. Jak vypadala třeba vaše poslední noc před závodem? No tak já dobrý jsem... spánek. Není. A myslím si, že u žádných sportovců, i když vypadají jakoby odvážní třeba na tom stadioně, jakoby prostě bezstarostný, myslím si, že to pravda není, protože se spoustou
jsem měla možnost si povídat a všichni si jako stěžovali, že ta poslední noc před tím výkonem vrcholným, když se jedná třeba opravdu o výkon špičkový, nebo kdy už se sahá třeba druhý den na ty medaile, tak si myslím, že nikdo prostě klidně nespí. No a já, na mě to účinkovalo úplně normálně tak hrozně, že já jsem zavřela oči a pořád jsem běhala. Jsem si říkala, to není možný, srdce mě bušilo. No a pak jsme tedy vyzkoušeli i prášky na splnění, to jsem věděla, že to je povolený, že to není žádný doping. No ale když už ani ty prášky nezabíraly, tak už jsem si vozila na závody i naše české pivo. To jsem si říkala vždycky, musím ano. si ho prostě skovat, aby mě ho někdo z funkcionářů nevypil, když ho dám tam do ty ledničky. No a potom pak dokonce trenér říkal, víš co, ty jsi strašný nervák, prostě ty by si nespala, lepší spánek, ten je určitě důležitější. Tak dokonce mi povolil někdy i trošinku becherovky. No, a když jsme to zmixovali, pivo, becherovka, prášek, tak jako trošičku jsem usnula, což teda bylo strašně důležitý před tím závodem. No, a měla jsem to tedy vyzkoušený, že mi to ani nějak na výkonnosti ani nepomohlo, ani neubralo. Tak vidíte, ty nervy před závodem, ty máme my, zpěváci, a určitě i herci úplně stejné. To samozřejmě věřím. Před důležitým vystoupením. Mohla byste nám říct o tom svém milovaném sportu něco povzbudivého? Já fakt to běhání strašně zbožňuju a miluju. Já kdybych snad třeba 3 dny nebo týden neběhala, tak už mám takový pocit, že mě v životě něco chybí. A já si myslím, že moc lidí to u nás neví, že to běhání je třeba tak pěkný, hlavně třeba ženy. Já jsem obdivovala ve světě, když jsem jezdila, jak strašně moc žen běhá, strašně jsem jim to přála, protože vím na sobě, že ten pocit je strašně pěkný, tak nějak se vyčistí ta hlava, je to moc fajn. No já si myslím, že ten běh neprospívá jenom ženám, ale určitě i mužům, i na fotbalovém hřišti. Vidíte, pane Vízku? Já bych nesouhlasil s Milkou v tomhle tom, protože já běhání nenávidím. Nikdy jsem ho neměl rád, mý trenéři mě to zazlívali. Vy jste byl stojící fotbalista? Já stojící ne úplně, ale běh nebyla moje silná stránka, tak já jsem jako moc Jarmilce teď nefandil s tím běháním. Přátelé, v osobě Ladislava Vízka máme před sebou člověka, kterému se splnil jeho životní sen. A nebo to byla naprostá náhoda, že jste se stal majitelem hospody? Promiňte, restaurace? Ale klidně můžete říct i hospody. Splnilo se mi takový přání, protože jedna kariéra, ta sportovní, skončila. My nejsme jako zpěváci a herci, kterým to hraje a zpívá dlouho. My ve 30 máme vrchol kariéry. No a já jsem si umanul, že druhou kariéru udělám jako hostinský. No vidíte, a to je zase podobnost nečistě náhodná, že vlastně i někteří zpěváci už jsou dneska hospodskými. Tak a u mě to má ještě jeden důvod, protože já jsem do hospodky chodíval vždycky rád a moje manželka mě nadávala stále do hospody. Tak teď vždycky, když jdu do hospody, tak říkám, jdu do práce. Takže je to vyřešený a mám pokoj konečně. Ano, já bych se ještě vrátila k té vaší kozlovně. Já si představuju, že je nacpaná vašima sportovníma trofejema, že to trošku připomíná anglický klub. Je to něco takového? No, ještě ne, protože všechny ty trofeje musím doma někde nalíst, protože manželka říkala, že abych s tím šel někam pryč, tak je to někde v garáži. Třeba ti myslel na tu hospodu. Tak je to někde v garáži, ale nicméně já už to oprašuji a jednou udělám v hospodě takovou stěnu slávy a všech těch trofejí a aspoň v hospodě si je vyvěsím, když nemůžu doma, no. Ale nicméně nejlepší trofeje jsem vzal dneska sebou. A jaké to jsou medaile? Můžete nám je ukázat? Tak obě jsou z 80. roku, kdy se konala olympiáda. Tam jsme dokonce ji vyhráli, takže mám z Moskvy zlatou olympijskou medaili. A asi o 2 měsíce později, protože tu jsem věnoval mé dcerce a kluk nemohl být stranou, tak o 2 měsíce později
jsem věnoval klukovi za třetí místo z mistrovství Evropy z Itálie. Není ovšem tajemstvím, že k ním přibyla ještě taková zvláštní trofej. No tak přibyla. Dostal jsem zlatou medaili jako první sportovec u nás. Zlatou medaili Fair Play za záchranu lidského života. My jsme byli s mojí dcerou a s klukem ve Šprnedlerovém mlýně loni v zimě a na svahu jsme si všimli jedné bouračky a vlastně jsem si toho mohl všimnout jenom já, protože při mý rychlosti jsem to musel být jenom já, protože všichni tam jeli moc rychle a já jsem tam plužil. Šusoval tak, takhle. Tak jsem si všiml, že malej hošík, myslím, Tomáš Herden se jmenoval, teď už to můžu říct, protože jsme se později setkali, tam ležel v bezvědomí ze svahu, zapadlý jazyk a nebejt zřejmě asi nás, tak by to dopadlo všelijak. Takže tahle medaile mě bude do smrti připomínat to, že jsme zachránili jeden lidský život a můžu jako říct, že z těchto medailí si zřejmě tuto medaili cením nejvíc. Konečně jsme tady všichni, já vás tady vítám, jsem moc ráda, že jste si udělal chvilku času a mohl za náma odskočit. Musím říct, pane Daněk, že si vedle vás připadám nesmírně žensky a že bych se nebála vyrazit se s vámi ani o půlnoci do centra města. To jsem velice rád. Mimochodem, můžete nám prozradit, kolik měříte z dély? V déli měřím 194 cm. A v šíři rozpětí 2,7 cm. Rozpětí křídel 2,7 cm. A velikost nohy nebo číslo bod 13, což je poslední číslo bod, pak začínají půdra na housle. Pane Daněky, já jsem o vás slyšela, že nemáte moc rád všetečné novináře. Já jsem jenom všetečná zpěvačka a tak mám takovou chabou naději, že mi na některé moje otázky odpovíte. My zpěváci nebo herci míváme různé talismanky, fetiše a jsme i trošku pověrčiví, hlavně herci. A tak jsem se chtěla zeptat, jestli taky sportovci jsou pověrčiví, jestli nosíte sebou nějaký, nebo nosila jste sebou nějaký talisman? Talisman jsem nenosil žádný, ale v zásadě jsem si vždycky musel obout nejprve botu, který jsem házel na levou nohu a pak na pravou. To už tak nějak přišlo, nevím ani proč, ale když jsem to udělal obráceně, tak to vždycky špatně dopadlo. Takže pověry fungují i u sportu. Fungují. Pak moje šťastné čísla byly sedmička, násob pí sedmiček, anebo čísla dělitelná bez zbytku sedmičkou. Snad nejvíc šťastné bylo 49, jako snad 7 kulí v Sarajevu, nebo já nevím. No, myslím si, že je mnoho jiných sportovců, kteří na tom byli podstatně, co se týká talismanů a toho takového fetiše, hůř než já. Vy jste olympijský vítěz, máte celou řadu, nebo dva světové rekordy, že jo? No, abych nepřeháněla jako třeba novináři. Co pro vás ten disk znamenal? Byl to váš mazlíček, takový miláček?
Jako trošku? Byl to obrovský miláček a byla to moje velká láska. Myslím si dokonce, že bych, kdyby se to nazývalo ženským jménem, tak by to byla milenka moje. Já jsem pro něho dokázal udělat všechno, všechno si odříct a nikdy jsem s ním netlouk stech o zem. Měl jsem ho rád, spíš, ale pravdou je, jsem si na něho plivnul a tak jsem si ho pohladil před každým hodem, aby mě poslouchal. Ano. On mě poslouchal mnoho a mnoho let. Chvíli to trvalo, než se naučil poslouchat. No a pak jednou Československá televize točila nějaký film a chtěla, aby hodil proti Hradčanům, jak letí disk přes Vltavu k Hradčanům. Dostal jsem gumový disk, já jsem to hodil, on dopadl daleko a daleko do vody, do Vltavy. No a myslím si, že jsem to neměl dělat, ten disk jsem zřejmě urazil. A ten disk od té doby mě začal méně a méně poslouchat a konec konců jsem musel skončit už jako trenér potom a v současné době dělám manažerskou práci a spíš normálně práci takového atletického úředníka. Já vám v ní přeji hodně štěstí. Jsem moc ráda, že jste přijal moje pozvání a já můžu dospívat písničku. Ale musím vás upozornit, že ten text v žádném případě nevztahujte na sebe. Já nejsem vztahovač, já jsem Moravák. Odmítám já dál v tmách tě hledat a schánět po knajpách, když je noc má se spát. Čau, straš se jak tím, jen se klidně koulej půhlí s kým, ztráty ztrát, když je noc má se spát. S tým ránem já nic nechci mít, máš svůj splín, já jsem vždycky fit, je mi před chvílí jsme s panem Daňkem mluvili o určité magii čísel, o talismanech. Jak jste na tom třeba s pověrčivostí kolem závodění vy, Františku? Tak já na to moc netrpěl, ale nejradši jsem měl sudý čísla. Ale když vám někde dají jedničku, tak to jste za strašného frajera. Já jsem třeba dvakrát jel na turistrofy v Anglii a vždycky jsem dostal číslo jedna. Když jsem tam byl poprvé, tak to jsem měl sice jeden z nejlepších časů na malým okruhu. Oni tomu říkají malý okruh a je to 18 km dokola. Jo. A já v prvním kole mi vypadl vejfuk, já musel zastavit a 4 minuty jsem stál, číslo jedna. Ale to jsem nebyl jenom já, to kluci trpěli. Hejte se, takový prostě člověk, který, takový Olda Klauding, jezdil soutěže a tomu, kdyby přeběhla černá kočka nebo kočka přes cestu, tak kdyby měl stát 5 minut, tak zabrzdil, počká, až někdo přejel dřív a pak jel on. Jo. Pane Vísku, vy jste měl vždycky na dresu stejné číslo? Tak v Dukle jsem měl 10 let stejný číslo, měl jsem 7. Můžu říct, že teta Tománková nám ze sady číslo 13 ani nedávala. Takže to sedmička vám přinesla štěstí. Takže já si na 7 nemůžu stěžovat a pověrčiví jsme nějak moc nebyli, protože když jsme šli na hřiště, tak třeba ten rituál, ty kluci říkali, já jdu předposlední tohleto, já jsem jim říkal, kluci pitomí, stejně to dopadne tak, jak si rozhodčí rozmyslí ten výsledek, tak proč bychom měli být pověrčiví, takže kromě 13, jako, která nebyla v drézech, tak pověrčí 18 fotbalistů nebyla. A u atletů? Jak je to s pověrama? Já si myslím, že u atletů ta pověrčivost je větší, protože si někdy všímám, že běhávají ve stejném tílku nebo i ve stejných botách. Jednu chvilku jsem tou pověrčivostí taky trpěla, ale jenom malinkou chvilinku, protože jsem pořád měla pocit, že bych měla nastoupit v těch botech, kterých jsem zaběhla dobrý čas, ale ty boty už byly potom strašné, už prostě takové jako bačkory byly a já pořád jsem říkala, já je musím mít, abych je nezapomněla. Pak z toho byly takové nervy a pak jsem si říkala sama sobě, už neblázni prostě, uvědom si, že
to vůbec není v botech, že to je v hlavě a v nohách, tak jsem se tak nějak uklidnila a přestala jsem myslet na všechny tyhle ty věci. Když jsme teďka už u té takové té číselné magie, můžete nám, já nevím, jestli se to hodí, můžete nám prozradit svůj věk? 12. listopadu mě bude 65. Takže mě můžou klidně říct, dědo, kam se ženeš, kam já se neživu. Nesnažím se o to. Já si myslím, že každý je tak starý, jak sám se cítí. Já jsem třeba jezdil závody veteránů a tam jsem si vyřizoval účty s klukama, s kterýma jsem se kdysi předháněl a o mě někde prostě předjel nebo něco provedl, tak jsem jim to vracel. Já jel 13krát a 13krát jsem jim nařezal. S českým motocyklem, protože já, co se někdy povedlo, tak bylo s československým motocyklem, ať to byla Java nebo Čezet. A to, když jsou stupně vítězů, tak já na té bedně byl 21krát na mistrovství světa. Pozor, a taky jsem byl první, a byl jsem druhý, a byl jsem třetí. Teď jste nám řekl, kolikrát jste byl na stupni vítěz, ale určitě se taky boural. No a tak taky jakási bilance, že jo, taková smutnější. Já, no tak ono smutnější, tak to ono, když to s váma někam plácne, tak záleží na tom, jestli se proberete nebo neproberete to. A vy jste se, jak je vidět, probral vždycky, takže no, to tak zas až takový smutek nebyl. No bylo to chvílem, ale já byl jednou, jako to bylo moje nejdýl, jako takový extempore, to bylo v Anglii, prostě se to zastavilo. Co to jelo? Skoro 230 na uchu, drc a já se proberu ve špitále za 3 hodiny. Prostě 3 hodiny jsem byl bez vědomí. No nic, no tak to, makal jsem na tom, abych se odtamtud dostal. 3 dny ve špitále, 5. den už jsem byl na startu a s muzejním motocykly značky Čezet, jednoválec, z 85 já byl 4. Kudy jsem jezdil, ani nevím. Prostě já novou přilbu a všecko rozbitý, přilba, brejle, boty. I tak to mi všecko koupili, akorát kombinézu jsem měl přetrženo a to řekli, ta je drahá, tu ti dáme sešít, jo, no tak i dali sešít, co se dalo dělat. To. Jak jsi se vlastně dostal k motocyklu? Ale no tak, zajedno můj tatínek pořád nějaký motocykly a vozil mě. Mě tatínek ztratil z motocyklu už ve 4 letech, jo. Takže moc daleko jsem si proto nemohl chodit. Já začal závodit nejdříve na kole, to bylo za války. Snil jsem o tom, až válka skončí, že sebru kolo, to už budu střelec, pojedu do Francie, stanu se profikem, budu jezdit Tour de France a Giro d'Italia a takovýhle závody všechny, jenomže všechno bylo jinak. My měli dobrou partu na kole a z ty naší party začal jeden, já měl sice motocykl po tatínkovi nějaký, tak s tím jsem zlobil, ale z ty naší party nějaký Václav Vorel, oni měli květinářství, taky měli auto Zetku a vzadu futrál na rezervách a tam měli napsáno černý futrál bílou barvou. Květiny, Vorel, jediný. No a tak tomu jsme mi pomáhali dělat kytice, věnce, páč Mladá Boleslav, okresní město, tam je špitál, jo. A ten Vašek si pořídil motocykl po Němcích, byl to konfiskát, 125 Ardie, a jel v Trutnově závody a tam byl v juniorech 4. A to mě přivedlo k tomu, páč my s tím Vorelem jsme se předháněli a já, když jsem ho nevopucoval, tak jsem upadl. A jak to prostě na tom kole bylo, a já si říkám, no Hergot, Venca, když byl 4., to já mít tu motorku, aby byl aspoň 3., tak jsem začal schánět motocykl. No já byl z Benátek na Deezerou tehda. A tak jako kde kdo mě co radil a kluci mě říkali, ty blázne, tamhle nahoře, tam byl prostě jeden člověk, který kde co zbylo po Němcích do 15 kilometrů, to měl doma. Ten měl na dvoře i tank, to dal dokupy a střelil to někam do Libie nebo kdo, no prostě někam. Ale ten, že má motocykly, no tak já tam zafrčel a dobrý den a on viděl, že jsem jako, že bych obchodoval, že bych něco chtěl, tak co pak by si s chlapče dal? A já říkám, helejte, neměl byste tady nějaký motocykl, který po nějaký úpravě by mohl být závodní a on takhle má a říká, pojď se chlapče tamhle do toho rohu, DKV 350, na tom jezdil Rommel do práce, ještě když byl v Africe, slavný člověk, jo. No tak to jsem si koupil, udělal jsem na tom úpravy a tím jsem začal jezdit vlastně závody. To bylo v roce 47, jenomže to jsem jednu neděli jel na kole, druhou na motocyklu a když jsem nespat nějak, abych byl špatný, takže to bylo všechno dobrý. Jenomže přišel podzim, s podzimem přišel Fond národní obnovy. Ty nejdříve sebrali toho pána, co mě to půjčil, a pak mi sebrali motocykl. To bylo jako, no půjčil, on mě to prodal. Že? Ale mimo to, ještě že do toho skáču, mimo to jsem objevil jako plakáty a napsáno, že se na jaře příštího roku po vzoru Tour de France pojede mezinárodní cyklistický závod víceetapový na trati Praha-Varšava-Varšava-Praha.
Říkám, no tak, chtěl jsem do Francie, tam jsem nejel, tak musím makat a pojedu Varšavu, jo. No teď já byl sprinter, já jezdil na dráze a já nakonec na tu Varšavu, teda na ten první ročník jsem se dostal, ale for byl ten, že já jel nejdelší závod předtím 50 kilometrů, Praha, Český Brod, Praha, jo. Ten jsem sice vyhrál, no ale přijdu ve Varšavě na start a tam vidím šípku, loď 198, jo. Do loďe dorazím a ráno jako Wroclaw 214, no tak takovýhle rychty. A jsme byli právě vsazený s Honzou Veselým, ten byl tenkrát pan někdo jako cyklista. A on mě znal, pak jsme jezdili různý závody, a takže věděl, že se nedám. A já uměl špurtovat mezi lidma po chodníku, mě to bylo jedno, už jsem tam byl hotovo. Jenomže on říká, srabe, co si jel nejdelší? A říkám, to je Český Brod. To je 50. Jsem říkal, dobře, ale já přijel první. Do ty Prahy ty nemůžeš dojet. Já říkám, Jeníku, to uvidíš, dojedu. Pojď se vsadí. On říká, tobě já dám, když dojedeš do Prahy, já ti dám moje kolo. Hele, já do Prahy dojedu, mi kolo nedal. Do dnes. No. Pak věřte pekařům, ještě když jsou ze Sparty, jo. Všecko špatně, takže takhle. Pane Šťastný, problém nás Čechů bylo vždycky to, jak se v zahraničí domluvit. Jak jste to vyřešil vy? Domluvil jste se dobře vždycky všude? Já jsem spíš komediant než co. Já jsem se nikdy žádnou řeč neučil. Ale já jsem věděl, že když jsem někde, tak musím mluvit, pokud se to dá, řeči, která se tam mluví. Když já byl třeba na Varšavě, jako odtamtud jsem jel do Prahy, no tak se hned jsem chyt na ucho, jak se tam, jak to oni jedou, a mě zůstalo zaseknutý v uchu. I nastane 5-minutová přerva, zahrévám hudba maršala Ragozovského z Varšavy. A pak už jeli. No to je dobrý. No, dobře, děkuju, ale to bylo všude možně. Já jsem se většinou prostě protloukal angličtinou, kterou jsem taky z knížky se neučil, ale měl jsem to na uchu. A jednou, no tak s Anglánama, s těma jsem mluvil vždycky a ty to brali. Jako, já jsem třeba jako veterán jsem jezdíval v Itálii a tam byl mým mechanikem Angličan, který byl o 10 let starší než já. Byl to redaktor nějaké Vic Villaby. No a tenhle ten Vic prostě se mnou pořád a já jsem vždycky za ty 4 dny, protože jsme mluvili anglicky, tak já mu tu mateřštinu tak zničil, že ten se prostě týden nikdy nedomluvil. Jo. Ten to měl zaseklý. No ale já měl jednu příhodu, jezdili jsme nějak tak v Japonsku jednou, já byl jednou v Japonsku, jezdili jsme, až jsem, celkově jsem byl čtvrtý ve případě, stačil mě jeden bod, abych byl třetí. Japonci mi poslali jako letenku na švédský letoun, no tak přifrčím tam, ale to jsme ještě z Kodaně, nás letělo parta takových 5, jako Highwood a Reed a Ivy, Luigi Tavery, prostě taková parta, že bylo nám veselo ve velkým éru, akorát tomu Ivy mu bylo zlé, ten byl prostě na toaletě stále, jo. Ale nic, přijedem tam a teď bydlíme tam, kde se to jelo, no tak ono se to jelo asi 450 km od Tokia, ale všichni jsme bydleli v jednom hotelu. A teď co máte dělat, když se netrénuje, že? No tak dole, prostě kluci přinesli karty a teď jsme jeli karty. A já jsem tam druhý den a ta japonština, to je hrdelní řeč, to není jako, že by člověk to nějak očvindloval nebo nedalo se, ale já jsem chytil na ucho takových 5 až 8 slovíček japonských a jednou jsem si řekl, počkejte vy pacholci, já si z vás vystřelím. A jak jsme hráli v té hale, tam byl telefon a já věděl, že to není 6-místný, že to je 7-místný, tak jsem si prostě omluvím se, jako promiňte chlapci, já si musím zavolat, tak jsem vzal telefon a vytočil jsem jenom 6, jo, čili nikdo se mi nemohl nikdy ozvat, ale já dělal, že tam někdo mluví a teď jsem já tu odposlouchanou jakoby japonštinu, no já nevím, já, kdybych vám to předvedl, tak je to asi ano, špatně. Ano. Já bych potřeboval Japonce chvíličku poslouchat, tak ty už mi dávno ulítli. Ale oni mají řeč, že prostě asu, nedo, a, ano, ne, asu dneska, bu, dnešky, bu, a do, a bu, nechým, mám roli, Teď. Bum. A oni na mě koukali jak na blázna a říkají, Frankie, do you speak Japanese? A teď já jim říkám, to se u nás učí normálně na škole. Co mohli vědět, jo? A to bylo ještě za hlubokého komunismu, jo? To jsem, takovouhle reklamu jsem prostě se snažil dělat naší zemi. Musím říct, všestranný talent. Ale no ne, no ale tak když to mám prostě na ucho, no tak to jde, to, ta japonština to jde očvindlovat nějak. Všem Japonec zase neví, co to říkáte, jo? To je jedno.
No já si myslím, že písničku, kterou vám teď zaspívám, pochopíte, protože je v českém jazyce. Marušku, já si strašně rád poslechnu. Děkuju moc. Cvičíš se mnou, má lásko, na dálku jak s robotem. Zase utekl týden, ozýváš se tepotem. Ruce pálí, srdce pouchá, asi se ti rozsypu. Ty jsi v dálce a já pouhá hříčka svých střeštěných snů. A taková už zůstanu. Slovu máš se mnou, má lásko, jako vichr se stromem. V noci bezesné často, stáváš se mi přívojem. Zítra přijdu, budeš králem, čekej v našem azylu. Svět se zbortí a my dále budeme litovat dnů, kdy ty jsi byl tam a já tu. Ha, ty jsi až tam. Ty jsi slýchal moje touhy jenom někdy z rádia. Pro mě byl jsi jenom jarní fén a já netušila, že tahle ta dlaň bude tvá. Přátelé, netušila jsem, že budeme mít tolik společného. Ať už jsou to bezesné noci před důležitou akcí, nebo něžný vztah k pivu, pane Vísku, že? Já jenom doufám, že jsem se sportovním komentátorům příliš nepletla do řemesla a že budou i po dnešku dobře spát. Naschledanou. Thank you.